Žaneta byla na večírku s babami a trochu to prokoplí. Dneska tady chodí celý den s hadrem na tlamě a furt kvíká, že by si dala utopence. Zrobím, ale musíš si týden počkat. Vezmi špekoně a olupej. Jde to blbě, ale znáš to. Když nemůžeš, přidej víc. Nakrájaj cibulu na tenké půlkolca. Jednu papriku na prušky a naval se vším do misy. Pak tam šasni nakrájaný nakladaný okurek a nakladané palí prdel feferonky. Kolik si jich tam dáš, záleží na tím, jak máš plechovou hubu. Teď bacha, vezmi jeden hrnek octa a tři hrnky vody. Matematicky je to 1:3. Chápeš? Jebni tam malinko tymiánu, lžičku mletého koriandru, palí prdel koření podle chutě, bobkový list a nové koření. A ještě lžicu sojovky. Neptej se proč, dědek to tak dělal. Kurňa, lžica spadla, svíňa, utopila se. Teď tam podle chutě val cukr, sůl a hořčicu. Pamatuj, nálev musí být hodně kyselý, trochu víc slaný a tak akorát sladký. A nezapomeň na popel z dědka v kuličkovém verzi. Nalej tam ještě trochu láku z okurek a tých feferonek a dej povařit na 10 minut. Celou tu paradu naskladej do skrinky a zalej ještě teplým vývarem. Hotovo! To je recept od mého dědka a to byl zajímavý typek. Ten vypil 30 kořelek a pozvracal se jenem jednou. Zázrak! Ten dobře věděl, co mu pomůže. Sleduj mě na sociálních síťách a hlavně na YouTube. Val tam dát odběr. Tam se bude odehrávat všecko. Zdraví vás ostravský gastrošef a Michulín Hezman Gazda!